se budu velmi klizení tratí. Takže na startu SDA Maršovice. Koš 4.43. Koza 9.22. Rozdělovat 13.87. Krásně se stříkla terče. A výsledný čas SDH Maršovice 18,39 v průběžném pořadí první místo. Je to rekord? U hasičů z Meziříčka, které vidíme na základně. Co? To bylo v loňském roce. V roce 2006. To bylo 15. místo. Výsledným časem 24,16. Tam minuta 16. Jsou dobří, ne? Když to mělo napístat pořádně. Hasiči Meziříčku na startu. Koš 479. Rozdělovat 16,98, na pravém proudě trochu problém, ale. Takže přeci dokončený útok a výsledný čas 33,45. Muži z Hornovníka u nás v loňském roce udělali čas 20,20, bylo z toho páté místo. V roce 2006 to bylo 11. místo za čas 23,07. V roce 2005 čtvrté místo 21,16. Ahoj. V roce 2004 12. místo 22,34. Co pak je teďka udělal? Zbudil, že? On chtěl, aby tahal hadice, a on ještě nechce. Thank you.
Takže na startu muži z Jarnovníka. Skoč se za váháním 5.51. Hora z mašiny 10. Rozdělová 14.27 a teď už to záleží na proudaři. Krásně se střikla Telče. Výsledný čas SDH Žernovník 19.20. Dnešní soutěže držitelů rekordu trati časem 17.58 loňských vítězů se stejným časem předloňských vítězů s časem 18.77. Takže je to útok na pohár. Pokud se Průmlovu podaří vyhrát soutěž, tak si odváží putovní pohár natrvalo. A tím pádem skončí celá zimní soutěž, protože nevím, o co hrát. Takže na startu obhájce loňského vítězství hasiči Průmlov. Pohár 22. Rozdělovač 13.66. První výstřih 17.19. Takže výsledný čas SDH Průmlov 18.77, v průběžném pořadí druhé místo.